Tak já osobně vidím velký přínos, pokud armáda České republiky, vojenská policie a samozřejmě všechny naše ostatní složky, včetně hradní stráže, se prezentují na veřejnosti. A samozřejmě obchodní dům je ten, kam lidé chodí celkem nejvíc v dnešní době. Takže já jsem ráda, že toto tady probíhá. Za mnou je úplně narváno, máme je také úplně narváno. Takže ten vlastně obchodní dům je úplně plný. Ukazujeme zde zbraně, ukazujeme zde naše náborní vlastně letáky, takže já doufám, že to opravdu k něčemu je. Co si od toho slibuji? Rekrutaci, zájem a důvěru armádě České republiky. Tak vzhledem k tomu, že Česká republika disponuje 20 tisíci vojáky, zbytek samozřejmě jsou vojenští policisté a spol, takže v tuto chvíli mohu sdělit, že máme 22 až 24 tisíc vojáků celkem jako Česká republika. Víte, i ač jsme malá armáda, tak my jsme velice pozitivně chváleni ostatními členskými státy na to, ale nejenom na to, za naše schopnosti. To znamená výsadkáři, chemici, bojovníci. To jsou schopnosti, za které my jsme opravdu velice chváleni. A co já velmi kvituju, opravdu je ten projekt z roku 2016 o aktivních zálohách, protože i za mnou, vlastně, kde jsme teď na Flóře, máme takzvaný Army Den a vlastně přijelo asi 12 záložáků se tady prezentovat a vlastně udělat takový nábor budoucích záložáků. Tak je to jedna z akcí k propagaci armády, k propagaci náboru. Slibujeme si, že spousta lidí, spousta návštěvníků obchodního centra se zastaví na jednotlivých stáncích, pracovištích, zeptají se, co dělá armáda, jakým způsobem vstoupit do armády, jakou techniku má dneska armáda, prostě se budou zajímat o takový ten život, který prožíváme v ozbrojených silách. Ale já myslím, že ten nedostatek vojáků, máme ten nejhorší časy za sebou, dneska je armáda naplněná na 85%, pochopitelně, jak chceme pokračovat dál, tak abychom podle koncepce výstavby armády do roku 2025 dosáhli ten stav 24 tisíc, to si myslím, že se nám daří. Je to nejenom armáda, ale jsou to i jednotky aktivních záloh, kde je dneska necelý 2,5 tisíce příslušníků aktivních záloh. Takže já myslím, že ten nábor se nám daří, že je třeba poděkovat lidem, kteří se na tom podílejí a jen tak dál dopředu.